Takže ano lidi, dneska si udělám takový menší opening. Tak. Pak se zahledám ještě pár her, ale teďka se otevře jeden big boxík. Nic ne, prosím vás něco padne. A myslím si, že nic, no. Tak. Prosím, ať mi něco padne. Prosím, mega prosím. Sakra pětka. Sakra. Tak. Teď si odehráme Brawl Ball. Co tam na mapku? Tohleto. Jo, jo, to ještě mě. Tak. Teď si tady. Tak, tak šup. Teď na nás jde, ne, ale bude ma mě zabil, sakra, ne, proč jsi tak to bej, proč jsi nedal góla, hej, sakra, musím, no, jo, drž to, broku, drž to, sakra. Šup, rychle zabij toho srdě, ne. Šup. Střela. Teď. Šup. Tak se otevřeme další megabox. Prosím. Prosím, mega prosím. Jo. Lidi, teď. O, já mám gadžeta. O, dobrý. Gadžeta. Velmi dobrý. Praš. Penny je tady. Dobrý. Já už si mám 1000 coinů. Mám tady někoho, který bych se mohl dát vyloženě na osmičku, kromě Penny. A ne, nemám. Tak jsem na osmičku. Krása. Poslední megabox je tu. 3, 2, 1. Teď. Jo. Teď bych vypadal další gadget. Teď. Sandy! Jo! Sandy! První legendárka. A tu máme rád Sandinu. Hnedka si jdu vyzkoušet do solíček. Jo! Já věděl, že tohle bude video dobrý. To věděl. Jo! Tak, vezmu si tady vyberný, kouknu se. A sakra. Dalil. Šup. No pojď. No. Šup. Pojď sem. Šup. To se to musím fakt chodit. Ahoj. Baba. Sandy je fakt dobrá. A já fakt nečekám, že mi padne Sandy. Já čekám, že mi padne třeba ta Piper. Nebo gadgeta. Další. A ne Sandy dá. Sandy. Šup. Ne. Šup. Tak pojď sem. Ty jsi pryč.
Já vím, že hraju s botama, ale užívám si to, že mám sandy. Měla by to být asi ta sandy. Tak výhra za sandy. Jo, 80. Dneska to bylo výborný. Obzvlášť. Ty jo. Skoro že nespaj. A taky dobrý. Sandy. Ještě bychom si mohli zahrát s tou gadgetou. Já sice vím, co dělá, ale tak... tak. Tak. Šup, znič to beno. Šup. Haló. Šup, tak. Vezmu si tu bednu. Nahoře vypadá, že je sáč. Pojď sem. Další peny. Tak, odtešil jsem mi. Tady teďka mám dva brawlery. Oh. Jo. Šup. To vyzkoušíme. To je hustý. Mrtvý, no teda jenom spinkáš. Čup. A tam. Má kolem sebe ochranu. Děkuju. Tak, šup. Ne, jo. Krása. Jak to tak vidím, tak těhle těch dám na Sandy 200. Sandy. Můžu si těby upgradeit. Jdeme. Šup, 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 šup. Krásná. Pět. Hezky na power level 5. A na začátku už dává 1000. Dobré, letra. A chci samozřejmě tady mohu dokupovat ještě do toho big boxu a to ne. No, to nebude to. Tohle video už může být u konce a já ještě si zahraju jednu hru. A vlastně příští video by mohlo být o tom, že bych mohl buď ukázat, že jak se vytvoří Minecraft účet, anebo jak vlastně, jak se prostě hraje účet, jakože teda jak se hraje Minecraft. Třeba to nějaký noobové, nebo nechci někoho soudit, ale prostě to někdo neumí. No. Tak bych ho to chtěl přes své video naučit. Tak kouknu, jen tak se kouknu do friendu.
Stitch is out the other way. Oh. Ah, there you go. Так, tady si budu hrát, tak a tohle už je konec videa, takže ahoj, pozdravujte své mami a ahoj, zase u příštího videa, čau.